Vítek Šáronský, nachystaný pro svého ženicha. Láska je vyburcovaná, je přítomná zde. A nejenom v nich dvou, v Teresce a v Lukášovi. Ale myslím si, že i ve vašich rodičích, přátelích se otvírají ty vzpomínky na jejich velký den. A tak trochu to spolu s vámi prožívají, vnímají a cítí a mají takové to chvění, tu bázeň. A vy dva tu taky stojíte v bázni a v chvění před Bohem, před Kristem. A ten je tím nejstabilnějším a nejpevnějším a přitom nejvíce dynamickým. Já, Lukáš, odevzdávám se tobě, Terezo, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že ti nikdy neopustím a že z toho ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Amen. Já, Tereza, odevzdávám se tobě, Lukáši, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Já mám tak krásné mladé břicho. Já si připadám jak Lukáš, který zhubnul. My vám přejeme ze srdce šťastný život plný lásky a porozumění a hodně dětí vykřičení. Vykřičení.